on má rakovinu. Čeho má děda rakovinu? No srdce. Aha. Tady má rakovinu. Cože? Nemá rakovinu srdce. Doufám, že to není tak hrozný. No ty je deky. Lidi, to je pro toto video vše. Určitě dávejte like, odběr a vedle odběru je zvoneček. Klikněte na něj, aby vám už další moje video neušlo. A zase se koukejte příští týden na rodinu. Čau!